občas stůně, myš i zlůně, to jistě dobře víš. A když máš smůlu smůlovatou, i ty ochoříš. Když stůně, myš, je to potíž, ale více vyleká, když úraz či nemoc zlá stihne člověka. Když vám život zavaří, mějte úsměv na tváři, dětství, mládí, stáří, jíž rady lékaři. Dneska jsme s Ludvinkem vyrazili k vodě. Napřed jsme chtěli jít na lodičky, ale pak jsme se rozhodli, že šlapadla budou lepší. Zpočátku nás nechtěli sami dva pustit, ale potom jsme slíbili, že nebudeme dělat hlouposti. A jeli jsme. To je bezva plavba. To je lepší než za oceánský parní. Prosím tě, nehoupej tolik. Kurvaj, já nechápu, jak může být takový struha špitel. Co pak ty si nikdy neslyšel? O vodníkovi od Karlova mostu. To víš jo, Drusálko, ještě by nás mohla sežrat nějaká lidožravá kachna. Lidožravá kachna? To jsem ještě neslyšel. To dělá asi to znečištěné prostředí, co? Podívej, tady jedna plave. Je, a jak se pozná, že je lidožravá? Má zvláštní tvá zobáku, to jste se neučili. Je, pozor, plave k nám, asi nás chce klovnout, bojím. Prosím tě, Hurvaj, já jsem si dělal jen srandu. Vážně? Lidožraví jsou jenom žraloci. Žraloci? A žijou taky ve Vltavě? Vždycky jsem myslel, že ne, ale nedávno se tady objevil nový druh žraloka, jménem žralok vltavský. Tady je jeden, ale není Hurvínko žravý, že ne? Zbaští všechno. Tadulinku, vysvobodně odsud. Neboj, vždy to byly jenom hračky, podívej. Teda, Martine, ty jsi mě vyděsil. Já, prosím tě, nehoupej už, nebo spadnu do vody a utopím se. Víš, že neumím plavat. Fakt jo. No. Já myslím, že dřevo plave dobře. No, to si teda vyprošuju, aby se říkali, že dřevo plave dobře. Nasáknu se a půjdu pěkně ke dnu, víš. Tak to ne, s tím se něco musí udělat. Jasan, jde si na souš a dáme si zmrzlinku. Ne. Půjde se do bazénu a já tě plavat naučím. Šmánkote, tak tomu se říká slouže pod okap. No a je to tady. 100% vlhkost. Z toho se jen tak nevykroutím. To jsem rád, že tě zase vidím. Skočíme si z můstku. Skočíme si z můstku, to není problém. No jo, ale co potom? Já zapomněl, když ty neumíš plavat. To musíš takhle. Co to jako děláme? Takhle se plave? To jsou přece prsa. Prsa? A to mě má udržet nad vodou? To ti teda nevěřím. Musíš přidat nohy. Dobře, ladmi to délič. Kdo by to řekl, že jsem takový plavec? Teď už to umíš a jdeme plavat. No jo, tak jo. Hurvaj, zmuž se. A směle k bazénu. Jau, je, pomoc, topím se, pomoc. To se ti něco hurvaj. Voda na plicích. Chvilková ztráta vědomí a sebevědomí. Závažné oděrky. Tak co bude s tím plaváním? Je, potom všem mě chceš hnát do vody. Nechceš se mě náhodou zbavit? To bych chtěl nějaký plavidlo. Myslíš záchranný člun pro ztroskotance, že jo? Myslím něco, na čem bys mohl do vody. Hele, mám nápad. To chci vidět. Radši by měl vymyslet něco, abych tam vůbec nemusel. Dobrý nápad. Člověk se má učit pozvolna. Teď uvidíš zblízka, co já všechno ve vodě dovedu. To bude školka. No hlavně, že nemusím plavat. OK, kotrmelec. Jo, ty jsi dobrý. To je co, a teď se dívej na tohle. Je.
hlavně si nadechuj pod vodou, aby ses neutopil. Vlastně nad vodou, ne? To je co? A teď mi budeš počítat, jak dlouho vydržím pod vodou. Připrav se. Jsem připraven, ty podvodníku. Pozor. 10, 20, 30. Před pikolou za... Hele, to není hra na schovku. Na schovku by se pod vodou špatně hrálo. Tam by se člověk schoval jenom jednou. A kolik to bylo? Yeah. Já jsem se nad tvým strhujícím výkonem tak zamyslel, že jsem zapomněl počítat. Zkusíme to ještě jednou, jo? Ach, jo. Kde jsem to posledně skončil? Aha, 20, 28, 42, 85. Tak co? 238. Cože? Šmangote, 238 krát si mě málem schodil. Cože, 238 krát? Jo, 238 krát. Ty jsi to zase nepočítal. S tebou není žádná hra. Koukej, jaký jsem plavec. 20 bazénů přeplavu bez přestav. Tak, Robinzone, pátek ti uplaval. O co? Je tu hloubku přeplavu nejmín 30krát. Abys to nepřepísknul, rekordmane. Prosím tě. No jo, prosím tě. Pro pana Jana, už se zase potápí, proč mi neřekne, zas to nestihnu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Páni, ten má ale výdrž. 54, 55. Martine, už toho nech. Šmangote, to už je nejmíň 120. Že ono se mu něco stalo. Pomoc, pomoc, topí se, pomoc, pomoc. Ty nemůžeš na břeh, Hurvinku, kdo ti to udělal? Martin! Posadil tě na člun a nechal tě tady? No to je pěkný, kamarád. Ale ne, Martin se topí! Proč to neřekl hned? Zavolej záchranku! Musím rychle zavolat našeho doktora všemohoucího! My někam jedem? No to je dost. Ty jsi nás pěkně vylekal, Martine. Já jsem to s tím plaváním asi trošku přehnal, že jo? Já myslel, že závodíš, že chceš trhnout rekord. No a skoro se ti to povedlo. No, hlavně, že to dobře dopadlo. A co se stane člověku, když se topí? No, když se člověk topí, tak se vdechne voda do plic, přidusí se, nemůže pořádně dýchat a dojde ke ztrátě vědomí. Jak ty plíce vlastně fungují? Plíce fungují jako orgán, který předává kyslík ze vzduchu do tkání, které ho potřebují. A zároveň z těch tkání odstraňují kysličník uhličitý. Škoda, že nemáme i žábry. To bychom si mohli hrát i pod vodou. No se žábrama bychom si pod vodou hrát mohli, ale protože máme plíce, můžeme dýchat pouze vzdušný kyslík, tak musíme být ve vodě velmi opatrní. Tak to já slibuju, že budu. No, to raději ano. A pamatujte si oba, důležité je neskákat ani neplavat v neznámé vodě. Dobře odhadnout své síly, nepřepínat je. Pokud vidíte, že se někdo topí, snažte se sehnat dospělého, který poskytne první pomoc. Zavolejte vždy záchranku, číslo 155. No jo, člověk někdy neodhaduje svoje síly. A když už se pouští do rekordu, tak by měl mít s sebou kamaráda, který mu pomůže. Skvělého kamaráda. Víš, Martine? Je to prostě tak, jak říkám. A já si teď skočím pěknou šipku rovnou do snů. Ha, ha. Občas tůně, myš i zlůně, to jistě dobře víš. A když máš smůlu smůlovatou, i ty ochoříš. Když tůně, myš, je to potíž, ale více vyleká. Když úraz či nemoc zlá stihne člověka. Když vám život zavaří, mějte úsměv na tváři. Dětství v mládí ve stáří, víš rady lékaři. Když vám život zavaří, mějte úsměv na tváři. Dětství v mládí ve stáří, víš rady lékaři. V
Když v království vládne hloupost, Stráže! Ti rozumní mají potíže. Pořád se vytahuje a nemá nás rád. Prec Ludvík nám nedá pokoje. Mám okoličko víc. Získat zpátky vlastní království nebude jednoduché. Já vaši důvěru nesklamu. Pohádka o princi, který měl okolečko víc. V neděli ve 13.05 na Jedničce.